Dobrý den, já vás tímto vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na jednu velice zajímavou věc, na kterou jsem narazil u DaVinci Resolve. Tak se na to pojďme podívat. Já jsem si koupil ke svému MacBooku Pro úžasný 27-palcový 4K monitor od Samsungu a samozřejmě jsem na něm začal stříhat videa. Takže otevřeme si DaVinci. Otevřu si třeba tady ten projekt. A podíváme se, jak nám to na tom frčí. Tady je obložený obrázek s parametry. Pustím přehrávání. Vidíte, 1,1, 1,2. No, jako v podstatě absolutně nepoužitelný. A mě to bylo divný, protože tenhle ten samý projekt jsem stříhal vlastně přímo na tom počítači a bylo to zcela bez problému. Jak vidíte, jeden snímek za vteřinu je něco, s čím se nedá absolutně pracovat. Navíc větráky počítače se rozjeli úplně naplno a bylo vidět, že vlastně s tím má dost velké problémy. Tak jsem si říkal, že je možný, že vlastně to zatíží ten procesor a grafickou kartu, ten monitor tak, že je to nepoužitelný. A vlastně v celku náhodně jsem přišel na jednu věc. Pokusil jsem se změnit rozlišení monitoru. A podívejte, co to udělalo. Takže zavřu DaVinci. Jdete do předvoleb systému. Monitory. A jak vidíte, já jsem měl nastavený tady to rozlišení vlastně předposlední, tak aby to ještě nebylo všechno úplně malý. A já přepnu to rozlišení do toho maximálního rozlišení 4K. Vidíte, teď všechno mám na obrazovce menší a to rozlišení je nastavený vlastně na tu nejmenší možnou variantu, která je vlastně nativní. Otevřeme znova DaVinci. Otevřeli jsme si stejný projekt a nyní vidíte, kolik prostorů tady mám a pojďme vyzkoušet, jak funguje timeline. A najednou koukám, všechno běží na 25 framech, celá bez problémů a střih je plynulý, přehrávání běží zcela bez problémů. Takže pokud máte problémy s výkonem DaVinci, určitě se podívejte, jak máte nastavené rozlišení vašeho monitoru. Protože je dost možné, že budete mít obdobný problém jako já. Já jsem vlastně z toho byl poměrně dost otrávený a už jsem si chtěl jít koupit externí grafickou kartu, tak abych vlastně DaVinci mohl používat tady s tím monitorem. A jak vidíte, tady ten jednoduchý trik všechno vyřešil. Upřímně řečeno, nevím, proč rozlišení monitoru způsobuje tak zásadní problémy výkonu, ale jsem rád, že i když náhodou se mi to podařilo vyřešit. A tohle by bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, můžete ho sdílet. A pokud nechcete přijít o žádná další videa, dejte odběr kanálu a nezapomeňte stisknout ten malinký zvoneček, tak abyste dostali upozornění na každé nové video. Já se s vámi tímto loučím a těším se s vámi na shledanou u nějakého dalšího videa.